Říkejte mi, že jsem prase, že chudák můj zubař, ale je to tak. Áďo, já se obávám, že už bohužel žádného zubaře aktuálně nemáš, protože si tam nebyla déle než 3 roky, to znamená co? To znamená, že tě automaticky vyřadili z kartotéky. Já budu končit, budu dát mimo chlapovi čuchnout. Takže nazdar moji oblíbení citronkové, vítám vás a zdravím vás u tohohle dalšího mého klasického videa. Podíváme se jako první na short, který Adélka nahrala včera na svůj YouTube kanál. Ahojky lidi, melonkové a hejt. Určitě teď... Ahojky člověci, melouňáci a hejteři. Koukáte na tiskovku Red Face. Nedíval jsem se vůbec. Já se na to koukám na YouTube taky, ano, jsem tady chtěla... Akorát jsem tak nějak zaznamenal na Instagramu pana Frýskuta, že už nebude ve vedení Red Faceu, ale bude tam už jenom pouze jako zápasník. Takže zajímavá informace, že Red Face už nebude pod vedením pana Frýskuta. A my jak tam byl teďka můj ex a Kunštát, nebo jak se ten jmenuje, že to, co tam řekl Kunštát, že to není absolutně žádná pravda. Já jsem věrná holka. V životě jsem žádnýho kluka nepodvedla. Známe ho Tong Po. V životě nic takového neudělala. Já ani neznám. A jsou všechno, co říká Kunštát. Co tam hraje za nějakou hudbu, nebo co to je? Nějaká reklama, nebo tam někdo mluví s ní na TikTok streamu, napište mi do komentářů. Kulás, co říká Kunštát? Jeho jsou prostě kec. Ona má puštěnou tu tiskovku, aha. Ty a lži, nevěřte ničemu, prosím, nevěřte ničemu. Já mám svědomí čistý a říkám vám tady pravdu, prosím, nevěřte ničemu, co... Nevěřte ničemu, co nám naše Adélka klasicky říká. Mám vás ráda. No, každopádně přesuneme se k hlavní náplni tohohle videa a podíváme se na super nově vydaný haul obchod e-shop Walmart. Jdeme se na to podívat. Už teďka vidím, že Adélka má na sobě nějakou hezkou noční košilku. Pěkně jí to sluší, tak jdeme se podívat, co nám hezkého chce ukázat v tomhletom nákupu. Máme tu po pár dnech další nový video z nákupu od tohoto dopravce potravin, co jsem potřebovala domů, takže jo? Takže ahojky lidi a milonkové, máme tady ahojky. Těžký. Jinak můžete prosím už někdo napsat té Adéle dolů do komentářů, až ty videa zkusí natáčet normálně v 1080p, Full HD, 60 FPS. Já pořád nerozumím, proč na tom iPhoneu nemá zapnutou normální kvalitu videa, však na tom TikTok streamu taky má normálně super kvalitu videa, tak proč ty YouTube videa má nastavené a natáčí je úplně na horší kvalitu, než by nemusela. Volt Marketu samozřejmě zase jako vždycky mi nakreslili srdíčka. No jo, srdíčka a nápis Shopaholic Adel Fixou, to vždycky musí být. Jo, tady taky srdíčka. To je základ. A tam něco i napsáno, vydržte. Hezký večer. To je těžký. Schválně mi napište dolů do komentáře, moji citronkové, jestli když jste si naposledy objednávali na rohlíku, na Voltu nebo na podobné službě, jestli vám také napsali fixou na tu tašku nějaké hezké přáníčko nebo nějaký vzkaz. Tady mám vybalení. Těchto já úplně miluji tady tu značku Odkolek, co se týká pečiva. Tady ty tvarohové buchtičky mám dvakrát. A já vám vysvětlím, proč ty buchty jsou dvakrát. No. Protože prostě... Říkejte si vlastně, co chcete, ale můj chlap je prostě dneska do práce, tak aby měl prostě sváču do práce. A jo, konečně je to venku lidičky, nejenom že Adéla přiznala, že od 21. ledna je s ním ve vztahu, ale vypadá to, že teďka přiznala, že už spolu normálně u ní bydlí. Práce, tak to má do práce sváčinku, protože mu chodnají tady ty tvarohové buchty a oblíbil si je, protože jsem mu zase ukázala něco, co je strašně moc dobrý. Takže tady to má ke... Mě stejnicky nejvíce baví to, že Adélka si každý nákup objedná úplně ty stejné potraviny. Vždycky ty buchtičky, pak tam hodí takové to pikao, jednu vineu, prostě já bych normálně dokázal teďka z hlavy říct tenhle ten nákup bez toho, abych se na tohoto video koukal. Vačně do práce. Já přímo vím, co tam bude. Rovnou nechám na stole a já mám tady pro sebe na doma, na svačinku. Neuklidím. Tak, co tam máme ještě dál v té tašce? Jo, klasika. Na 100% vám říkám, že tam bude mít opravdu úplně ty stejné potraviny, jako měla v tom minulém a předminulém videu. Protože já jsem si oblíbila král síru. No to taky tam měla, ne, ten král síru, že jo? Napište mi do komentářů, já si myslím, že takový ten král síru s nějakou takovou tou příchutí. Menu. Počkej, jak to bylo? Zelený pepř. Jo, ten pepř. Jo.
oblíbila. Král síru, hermelín, zelený pepř. Král síru, hermelín, zelený pepř, kámo, tak to musí být. To nesmí chybět v žádném nákupu, to je základ. Se to pálí, že to musím zapíjet, ale miluju tady ten hermelín. Arlko, to vůbec nevadí, že to pálí, protože to můžeš zapít tou vinou, kterou nám určitě ukáže za chvilku. Pepře, jdeme dál. Jinak fakt přísahám, já jsem tohoto video ještě neviděl, takže vůbec nevím, co tam bude. Je to jenom můj takovej odhad na základě jejich předchozích videí, takže pokud se trefím, tak to bude úplně super. Koupila, aby měl i oběd, je to od značky Hame. Aby měl i oběd, kávo. Chudák chlap, chodí s ní, já nevím jak dlouho, týden, 10 dnů a už mu Adelka normálně neobjedná nebo neuvaří teplej oběd, ale na oběd musí jíst nějakou bagetu. To nechceš mít ženskou, co ti na oběd vždycky dá nějakou bagetu z benzínky. Prostě. Všichni víme, že značka Hame je fakt dobrá, protože od značky Hame dělají přesné dávky pro děti. A má to... A Hame vyrábí přesné dávky pro děti a ještě i bagety pro děti, ne? Jakože, jak souvisí přesní dávka s bagetou, to je pejnej typ produktu. Rajáškový dukat, bageta s kuřecím masem v těstíčku. Jo, a to má... Vlastně tady to je, tady to má do práce ke svačině, a to má na oběd. Hej chlapáci, pokud sledujete tohoto video, napište mi dolů do komentářů, co byste řekli svoji ženské, kdybyste každý den měli na oběd nějaké studené jídlo ve stylu bagety. A tadyhle to má jako oběd. Aby nedal. Prostě bagetu na oběd. Jako chápu, když je třeba někde na výletě, nebo jako nestíháš, ale jakože... Nevím, no, bageta není úplně jakože nejlepší asi typ oběda. Ano. Pojď si nebudem se utrácet za jídlo, že budem mít svačinku i oběd. Tak. Já vám na 100% říkám, že ten chlapák do roka nejpozději uteče a veme klasicky nohy na ramena. Máme do lednice nějaký věci. Koupila jsem takatej ten Aidan plátku. To taky, že jo? Aidan 30, nebo co to je, ne? To taky ta milá minule. Počkej. V minulém videu si kupovala, pokud se nepletu, Herkules a Poličan od značky Kmotr? Na chlebíček, koupila jsem myslím? Poličan. Ona si fakt koupila zase ten Poličan. A neříkejte mi, že tohleto v její druhé ruce je ten Herkules, kámo, to nevěřím. Značka Kmotr, což je hodně dobrá značka. Nemá. Na slámy. A Herkules. Já to jí. Hej, to není možný, to je normální NPCčko. Já bych se ani nemusel opravdu dívat na tohoto video, já bych si mohl pustit to minulé video a měl bych úplně ten totožnej stejný nákup. Ale jako za druhou stranu to chápu, že jo, když má někdo něco oblíbeného, nějakou potravinu, tak samozřejmě si to kupuje často, já taky si něco koupím, tak to většinou si koupím znova, že jo, že to není, že koupím si jednu věc a příště si koupím nějakou jinou, ale prostě přijde mi to úplně srandovní, že každý nákup má úplně ty stejné věci. Tohle to vlastně piju, když je mi špatně. Borůvková aktivita na snídani. A nebo to piju vlastně jakoby i, že to snídám, já nesnídám. Já už to mám tak nastudované, tak už to mám najete, že normálně já mám úplný přehled. Potřeba chleba s něčím. Já snídám tady ten Activia nápoj borůvkový. Jak tam někdo z vás psal minule do komentářů, tak údajně tenhle ten borůvkový nápoj Activia má zhruba 0,3% borůvek, takže parádička. A pak tam ještě do lednice tady ty dvě věci. Protože vlastně můj chlap, on přijde pozdě z práce, teď nevím, jestli v 9 nebo o půlnoci, nevím, dokoliv. Hej, mi opravdu připadá, že žijeme v nějaké smyčce, v nějakém začarovaném, zacykleném vesmíru, protože Adelka si znovu koupila ty dvě bramborové kaše a ty dva smažené řízky od její velice oblíbené, jak říkala, zdravé značky. Nejvíce mě rozesmálo, jak Adela říkala minule na streamu, že snědla jenom půlku tohohle smaženého řízku a celou noc jí bylo špatně a zvracela, takže parádička. Adelka dneska bude dělat? Tak, aby měl večeři, že jo, protože jako správný chlap musí přijít domů na večeři. Jakože lidičky nechcou nějak rejpat, ale Adela sedí celý den doma, živí se na sociálních sítích, takže nevidím důvod, proč by nemohla na hodinku jít k plotně a normálně mu něco uvařit, nějakou domácí stravu, ale zas na druhou stranu, aspoň má nějakou teplou hotovku, protože jak říkám, na oběd jíst tu studenou bagetu, jo, na oběd bagetu to není úplně, řekněme, nejlepší potrava. Tak aspoň to bude mít teplou večeři, no, ale... Nechápu, proč nemůže uvařit prostě. Řízek s bramborovou kaší.
a tohleto je strašně dobrý řízek a strašně dobrá kaše. Doporučuji tady tu značku na Mod Marketu. Jak nám Aďa říkala, Appetit je jí velice oblíbená a hlavně velice proslulá, známá a zdravá značka. Tak, a nejzdravější obědy. Chodím všechno do lednice. Appetit. Doufám, že se na to tam všechno vejde. Jo. Že tady ta lednička v tom bytě je strašně nahodlová, je strašně malinká. Strašně maličká tady ta lednička. Ale ta lednice si poslední dobou lidi dělá co chce, a místo toho, aby normálně chladila, tak mrazí ty věci. Ona pořád má tu ledničku na tu čtyřku, na ten čtvrtý stupeň, a jak nám právě Adelka hezky v pozadí řekla, ta lednička ji pořád mrazí místo, aby chladila. Aďo, jak už jsme ti říkali na streamu, to kolečko musíš otočit a ze čtyřky ho musíš stlumit na trojku a nebo na dvojku, jinak z té ledničky budeš mít totální mražákos. Mně se to, že tam vždycky všechno zmražení. A tak, když už má toho nového postaršího přítele, tak ji možná poradí, jak se ta lednička ovládá. Já spíš přemýšlím, lidi, protože já mám za to, že ta bageta musí být v chladu. To uklidím radši. No, jako by tam kuřecí maso, takže by bylo asi trošku vhodnější jí dát někam, kde není úplně teplo. I když u tebe v bytě, když tam nemáš ani topení pořádné, tak si myslím, že ta bagetka se jen tak rychle neskazí. Ráno můj, když do práce, můj vyndám. A teď tady máme poslední tašku z Voltu. Samozřejmě jsem kupovala ty salámy a sýry na chleba, tak tady nesmí chybět chleba. Chleba od její oblíbené značky Penam. Bylo od značky Penan. Tadyhle ten máslový toustový chléb. To je nejlepší. Já ty její nákupy z Voltu totálně zbožňuju normálně, já je úplně miluju. Tak, co tam máme dál v té tašce, jo. Adelce už dochází pití, protože má malou lahvičku. Jako bych to neříkal na začátku téhleté reakce, vina nesmí chybět. Kolmě perlivý vody u postele a já jsem si oblíbila tady to pití viny, tak jsem se musela prostě koupit. Tak, co tam máme dál? Jo. Hej lidi, teďka mi napadla taková konspirační teorie. Co když Adelka udělala jeden nákup třeba před měsícem a pořád nám ukazuje jeden ten stejný nákup dokola, víš co? Ona tam má úplně ty stejné věci. Co když to není jakoby novej nákup? Co když to je pořád ten jeden prošlej nákup dokola, který nám ukazuje? Matouku citronovou, kterou se vybral, takže ještě pití do práce. Takže od něho bude v práci postaráno, bude mít spačenku, obídek i pití. Ano, Aďo, všichni tě chválíme, velice ses hezky postarala o svého budoucího manžela. No a já tady mám, tady to teďka posílím. To není reálné, já vám říkám, že to není nový nákup, ona prostě pořád ukazuje ten starý nákup dokola. Použeru furt k filmu nebo k seriálu, Bohemia Maximix, tadyhle to slaní, to úplně je nejlepší tady to. Tak, čekej, co tam mám dál? Jo, říkejte mi, že jsem prase, že chudák můj zubař, ale je to tak. Aďo, já se obávám, že už bohužel žádného zubaře aktuálně nemáš, protože si tam nebyla déle než 3 roky, to znamená co? To znamená, že tě automaticky vyřadili z kartotéky. Tak je piknik pikel v té tubě. Jo, tak já jsem si objednala sladké, zahuštěné, plnotučné mléko kande. Tady tu celou plechovku, bez prdele, tady tu celou plechovku, já jsem schopná sníst na posezení. Ona nejenom, že ukazuje ty stejné výrobky, ten stejný nákup, ona to i stejně komentuje. Tohle to říkala přesně, tuhle tu větu říkala i v tom minulém videu. Já vím, že vaše zuby už vybrečely, a já jsem schopná tohle sníst na posezení, jsem prase, já vím. Protože já tady mám už tady ty sladký mlíka dvě. Jedno mám vydaný, že si ho dneska dám. Takže až to můj chlap odejde do práce, tak já jsem prase a dám si a s ním si ho tady tu plechovku toho sladkého mlíka. Jsem prase, no. Jako mě pak bolí trošku zuby, co si budem, ale já si pak vyčistím zuby svojí nejlepší pastou Sensodyne, vykloktám si ústní vodou a jsem v pohodě. Jsem v pohodě. Já jsem si vylil pití, kámo, počkej. Kámo, já jsem si rozlil pití. Tak, a pak samozřejmě, protože můj chlap neměl sprcháč tady u mě, je to 3 v 1, což znamená na tělo, na vlasy,
nejlepší značka Old Spice. Takže jsem mu objednal ten sprcháč Old Spice. Hlavně Adelo to svého nového partnera pouštěj na záchod, aby nemusel chodit do KFCčka, protože jinak asi by to nebyl úplně nejlepší začátek vašeho vztahu. Protože tam je super, protože to je 400 ml. Asi čuknu, jak to voní, jak mi bude vonět, počkejte. To voní krásně. Tak... Jak ona si vždycky ke všemu musí přičuchnout, to mě úplně fascinuje. To bude ten chlap hezky vonět. Taková nějaká skrytá u***ka. Takže dokoupil mi vás sprcháč, protože používal doteďka můj sprcháč, jo. Takže má vlastní sprcháč, tak ten Old Spice. Tak. A jako další věc, já jsem potřebovala, to si děláš. Víte, jak jsou ty odličovací ubrousky Nivea, jak je na tom ta liška? Hej, to se mi líbí, protože labuť je gift na TikToku na streamu. Já normálně s ní nemůžu. Hej, nejlepší obal odličovacích ubrousků. A tam je labuť na tom, čumte. No tak ten to je parádní. Tam je takováhle krásná labuť na tom obalu, hej, to je nádherný. Takže moji citronkové, hlavně nezapomeňte, jak Adelka pustí svůj stream dneska večer, tak hnedka jí tam naposílat co nejvíce labuťáků. Nejhezčí design odličovacích ubrousků od Nivea. Jak se klasicky musela podrbat na svoji zadnici, no jdeme se na to podívat ještě jednou. Nádherný. To jsou nejhezčí. Já nevím proč, ale ona se v každém videu musí takzvaně podrbat na svém pozadí. Nevím z jakého důvodu, jestli to tak svědí nebo co, ale je to minimálně už taková tradice. Design odličovacích ubrousků od Nivea. No a tyhle jsem pakou, já jsem zapojila ještě na jednu věc pro chlapa mýho do práce. Co to je, kofila? Aby měl energii, jo. Jo, kofilka. Tak od kofoly, tadyhle tu laté kafe, tyčinku energetickou. Paráda. A tomu se dá taky do ledničky tu čokoládu. Já jsem se podělal úplně tu čokoládu a tyčinku pro něho. Je to tady pitomec. Nejlepší, jak ona má pořád všechno v těch krabicích. Kámo, představ si, že bydlí s nějakou ženskou a ona má všechny svoje věci v krabicích nebo v nějakých taškách, jak nějaký bezdomovec. To musí být úplně nejlepší. Tak, a jako poslední věc, no to je těžký. Mám tady tam bude mít těžký balení. Tak ty mail. Já už jsem si říkal, že mi tam něco chybí v tom nákupu. Ty imunitní systém, Activie nápoj a mám dvě. To není Activie, to je Actimel, Adelko, to je úplně jiná značka. Je. Takže než půjde vlastně do práce, jsem chtěla čekat. To není Activie. Dostane ještě ode mě Actimel na imunitu. Vidíte, jak já se o toho chlapa hezky starám. Vidíte, no to ty, ten chlap má úplně u tebe prvotřídní servis. Myslím, že ještě žádná ženská mu nedělala oběd a svačenou do práce se myslím. No to je jasný, žádná ženská se o ně nedokázala postarat tak jako ty. To je důvod, proč je s tebou a je tak velice spokojený a budete spolu na furt, budete mít spoustu dětí, pejsků a budete mít náramný společný život, který vám vydrží, ne nevydrží, protože co? Protože za měsíc kámo se týpek probere a řekne, co jsem to udělal za životní rozhodnutí, já nechci být ze shopaholic Adel a rychle uteče klasicky pryč jako Freegamer.cz, jako Kulásek a všichni předchozí. Můj názor. A správná ženská by chlapovi měla do práce dělat svačinku, oběd, pití a vlastně, tak. Vlastně no. Akorát ty si mu žádný oběd neudělala, jenom si mu koupila nějakou bagetu z benzínky, ale jakoby... Chápu, že jakoby to, že to koupíš, si myslíš, jakoby, že jsi to uvařila, ale jakoby... Tak to úplně nefunguje, no. A tašky z Voltu jsou prázdné. Tak tašky Voltu dáme hezky ke dveřím, aby co? Abychom je použili jako odpadkovej koš. Já jsem strašně ujetá z toho obalu těch odličovacích obrousků, že tam je labuť. No jo, parádní. Ta labuť je hrozně hezká. Já budu končit, půjdu dát mimo chlapovi čuchnout jeho novýho sprchu. půjdu svému novému chlapovi dát čichnout. Sprcháče Old Spice. A budeme si lehnout, protože je plno hodin. A on se musí vyspat do práce, jako správný pracující chlap. A jo, takže Adelka už nebude streamovat večer, protože její chlap se musí vyspat večer. No jo, když se chtěli vyspat její sousedi, tak samozřejmě co, Adelce to bylo úplně jedno, ale když už se potřebuje vyspat její chlapák, tak samozřejmě to musí respektovat, to je jasný. Takže tak, takže děkuji, že jste tady byli. Vážím si toho, že jste dokoukali tady ten nákup dokonce, když vím, že na, jakoby hauly z Volt Marketu vás moc nebavěj, tak budu strašně... Jak nás nebaví? Volt Market nákupy, to je to nejlepší content, jaký existuje. Je moc ráda, když zanecháte palec nahoru, palec dolů, nějak pochopím. Já už jsem ti hnedka dal Adelko like, protože tohleto video to je normálně extrémní parádička. Tě hezky a tě špatný komentář.
Jo, dá. Špatný komentář, Adelko, já jsem ti nikdy žádný špatný komentář nenapsal. Odběr, subscribe, to ještě nemá. No to já mám odběr, jasně, to já mám zvoneček, všechno. A vy taky, Melonkové, pokud nemáte odběr na mém kanále, tak rychle učiňte a hlavně klikněte na zvoneček, až vám chodí upozornění na moje nově nahrané video. Takže padejte na subscribe. Ano, padejte, padejte tam. Za 100 000 odběratelů a dostane play button na zeď a dopis od... Schválně, kdo bude mít dříve 100 000 odběratelů, jestli já, anebo Adélka. YouTube, když bude anglicky, takže opak budu se to přeložit, ten dopis. Takže ať dostanu ocenění za 100 000 odběratelů, že koukejte dávat subscribe, odběr. Sdílejte mezi své přátelé toto video a budu se s vámi těšit u dalšího haulu. Mám vás ráda. A jak se říká u pohádek, a dokud neumřeli, tak tam žijí dodnes. Ty jo, dámy a pánové, to byl ale krásný pohádkový závěr. Napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo. Za mě osobně to bylo snad nejlepší video, jaké jsem od Adelky viděl minimálně tenhle ten rok. Opravdu jsem si to náramně užil, zasmál jsem se a těším se na další content od naší celebrity. Takže jo, vidíme se u dalšího videa, moji citronkové. Pa, pa, pa.